Čau borci, my vás vítáme u nového videa, tady Milan a tady je kdo? Miláne. Yes, můj syn. A dneska vás vítáme u druhého dílu Farmingu. A dnes v dnešním videu si koupíme nějaký traktor, koupíme si nějakou sekačku, koupíme si nějaký sběrač, který nám bude tu trávu sbírat, aby jsme ji mohli odvážet. A něco málo si posekáme. Takže my vás vítáme u nás na naší farmě. Farmu už jsme si ukazovali v minulém díle. A dneska bychom začali tím, že bychom si koupili nějaký traktor, veď Milánku? Jo. Koupíme si nějaký traktor. Takže my musíme doběhnout do obchodu, anebo my si to uděláme takhle, dáme si rovnou obchod a vybereme si nějaký traktor. Tady si dáme traktory, dáme si střední traktory, aby měl trošku sílu, veď Milánka? Jo. A vememe si ten, aby Milánku by se líbí taky ten tadyhle s velkýma kolama, veď? Jo. Tak. A řek... Jakou barvu vybereme? Jasný, vybereme. Takže dáme kola. Jsi chtěl, viď? Jo. Dáme jo. Široký. Letý kola. Páč, ty se Milánku líbí. Jo. Tady dáme letkový. Dáme jasný. Tak a barvu Milánku, jakou chceš? Stříbrná. Stříbrné. Takovéhle? Jo. Tak jo. To je taková hezká. Poznávací značka dáme Milano, pojď jsme ubavili Milaní, viď, tak dáme Milano. Jo. Jo, no tak jo. A koupíme si ho, protože máme hodně peněz, tak si ho koupíme. Kolik máme peněz? To máme 22 milionů, to jsme zdědili potom strejdovi. Ale my nebudeme všechny používat na kraviny, viď. My budeme chtít vydělávat, jak to prací. Ale protože to neumíme, tak aby jsme to mohli udělat nějaký je chyby. I. Tak. Takže máme traktor a teď budeme potřebovat sekačku, viď? Jo. Protože budeme muset posekat nějakou trávu. Oh, tak si tady najdeme. Kde vidíš sekačky, Milánku? Vidíš tady někde sekačky? Ne. Tady někde budou určitě sekačky. Aby jsme si mohli vydělat ty peníze. No právě. Tak a my potřebujeme, za prvý potřebujeme nakládání. A to potřebujeme tady nějaký větší sil, aby se do něj hodně vešlo. Větší. Jenom... Ne, tu ten jsme měli, už to vím. No. Jo. No. Tak dáme si tam kola. Stavení kolo si dáme široké, přesně. Nádržnost celé ježní polivo si dát, pěkně můžeme. Tak koupíme. Tak. A teď to najdeme. Sekačky jsou tady a tu potřebujeme, budeme rovnou sekat i sbírat? Jo. A? Tak jo, tak budeme rovnou sekat i sbírat. Takže si koupíme sekačku jenom dopředu, jinak bychom si mohli koupit si... i dozadu. Já bych si chtěl, já už vím jako vybrat. Tu budeme muset si koupit. Ne, já si by byla... Neukazuj tam takhle těma rukama. Já vím, ale tu to vynecháme. Víš, když bys ti to bychom nemohli sbírat hned. Tak jedině, že bychom to sbírali až potom. Tak co? Tak budeme to sekat a rovnou sbírat, anebo sekat a potom sbírat? Sekat. A tak budeme sekat, zbírat. Takže si koupíme obě. Ty zelený, protože ty byl takový větší. Dobře. A tady si koupíme ještě tady dopředu. A budu mít ještě větší síla. Jasný. Tak. A jdeme do obchodu. Pardon. Tak a teď se to. Mohli jít do toho. Když si na kameře koukej. Když se tam koukám. Tak. Tady jsou naše auta. Tak přesně. A tady máme tu sekačku, která se dá napojit dopředu na traktor. Tady dozadu na traktor. A tady máme. Tady máme ten sběrač. A my si to budeme muset odvést postupně. Protože nemáme jenom jeden traktor. I ta druhá zelená ta větší. Se taky dá dopředu. Tak, už tam se nejsi, koukej, musíš tam koukat. A tak. No to. A startujeme. Dobrá, a zapojíme si to, viď? Koukej se furt, abys tam byl, Milenko. No. První si zapojíme tu malou. A tak, pak... první si zapojíme tu malou, to má pravdu, Milenko. Tak. A traktor Lamborghini. Lamborghini. Tak, tady máme zapojené. A teď ještě potřebujeme zapojit tu zadní.
A nebo si koupíme ještě jeden traktor, ale stejně ho budeme potřebovat někdy. Veď? Ale nepotřebujeme. No, na to sbírání potom. Že to nebudeme muset furt přepojovat. Ale budeme to přepojovat. Tak, a máme sekačku. Dobře, tak jo. Tak ho nebudeme kupovat, nebudeme utrácet. Máme to s jedním traktorem. No sami se podívejte, jak už je ta tráva vysoká, viď Milando? A jak to auto je taky rychlý. Tak. Auto je pěkně rychlý. Jestli tady necháme. Tak do tu zadní sekačku. Tuto ne, tuto si necháme. Protože potřebujeme přivést přece. Ještě tamto, viď? Jo, ještě ten sběrač. To sběrač. Takže tak. Jedeme pro ně. Jedeme pro sběrač. No ale teď, až tam budeš, tak musíš pak jet pozadu, protože pojet pozadu, protože to musíš pozadu. Jasný, se otočíme. Tak. Ale pozor! Už jsme mohli připojit. Připojíme a jedeme. Jdeme. A jedeme a odvezeme si ho na ne, statek. Ať ty to nejstojí. Tak. My jsme si mohli rovnou tu cestu posekat, víš? No ale posekáme to najednou, víš? Jo. To bys ho chtěl ještě tu větší. Tak. My si ho zavezeme tady třeba do garáže. Tak dáme si ho sem někam. Ale to zase položíš to vlastně jako... Já jsem že ty... Já jsem myslel, že ty položíš tuto právě. Ne. Ne, tak my si ho sem zacouváme, protože teď ho nebudeme potřebovat, tak si ho skujeme. Jdeme to... Tak... Kdyby pršelo, viď Milando? Jo. Tak a odpojíme ho. A jedem si zapojit sekačku. A koukej, aby si byl na té kameře, kámo. Je to druhá sekačka. Druhá sekačka. Druhou sekačku. A já posekám kousek a Milánek by nám potom taky mohl posekat kousek. Co na to říkáš, Milánku? Já ti ukážu, jak pojedem. Abychom to měli tak nějak rovně. Nejde nám připojit ještě. A prostě nechci rovně, teď mě to nejde rovně. Tak a už jí máme. Tak a začneme sekat tady takhle podél té cesty. Hej? Jo. Tak a jak nám to píše, dáme si nápovědu, páč to neumíme. No. A dáme rozložit sekačku X. Tak rozložíme sekačku. To můžeš i V-ko dopít. Jde spustit sekačku zase, víš? Jo, takže... Tak a potřebujeme si rozložit tu přední. X-ko, tak, složíme sekačku na zem. Tak, a dáme pustit sekačku, a to je zapnout sekačku jebou. Tak, a my potřebujeme ještě tu zadní. A spustit sekačka, tak, a zapnout sekačka, a už máme v obě. A sekáme. Jo, má sílu, viděli to, nech to koukej do toho. Tak, a sekáme. A uděláme vždycky krásně takhle dva, tři pruhy, viď? Jo. A pak se vystřídáme a pojedal se Milánek. Tak, posekáme to pěkný tady zatím, ať to máme hezký. Tak my teďka budeme sekat a pak si z toho uděláme takový rychlej timelapsíček asi, je chvilku. Thank you.
Tak pojď. Řídí traktor. Pojď tam mě. Na ten mikrofon. Tak. Prý tak řídí. To si tam musíš dát, aby se byl slyšet. Musím je ale vidět. Tak, teď se otoč, vypni se kočku. Takže už jsem to vypadl? Mhm. A ne. Tak vypneme sekačku, zvedneme sekačku. Já jsem... A čím jsem to vypadl? Je tu myš, ať je to vidět pěkně. Je tu myš, mi dej. Tak. Dobře. Tak, ještě přední vypnout. Tegečkem. Tak. Zvednout? Počkej. No. Zvednout, složit. Je X. Tak, složíme. Tak. A teďka dojeď tam. Odpoj tu sekačku. Normálně na farmu. Dojeď na farmu. Odpoj sekačku. No krém, ne? Tady na farmu, ne? Do našeho domečku, ne? A vememe si ten vůz. Tak ukáž, ale zajedeme třeba sem. No, tak tady to ale zrovna si nemusela nechávat, hele. To nevadí, ale počkej, tu druhou odpojíme někde jinde, OK. Já odpojím. Tak jo, ale zajedeme jinam, půjč mi to. Jo. Tak, zajedeme třeba sem a dáme si ji dovnitř. Tak já už jí to dám, když mi vymkám. Dobře, tak jo. Tak a tady jinak, dobrý. Super, no. A teď zajeď, tady bylo pro ten TVS. Tak, pro ten sběrač, musíš si na něj couvnout, musíš zezadu. Ne, dobrý. Ne. Je vedle. To nevadí. Co to půjde? Ještě. Ještě to nejde, vi? Je to půjde. Tak. Dobrý. A teď musíme to začít sbírat. Tak budeš, já ti teďka dojedu, abys to sbíral rovně. Budeš, já ti tam dojedu, seď. Tak. A jedeme. A jedeme tam dozadu. A něco si sebereme. Bychom to mohli třeba prodat. Můžu já sebírat? Co říkáš? Že si můžu sebírat. To víš, že můžeš sebírat. A já ti to jenom tady pořádně otočím. Tak, aby si jel rovně, jo? Aby si jel takhle rovně, tak. A teďka musíme rozložit cené ježdí vůd. Tak, teďka musíme spustit přijáně, že to je V. V, tak. A už je to zapnutý. Je to zapnutý? Jo? Ja? Tak asi to, tak to zkus, jestli to sbíre. A já budu dělat myši, jo? Ty zatáče jenom. Aby to tam bylo, aby to tam bylo vidět. Já pak nevidím, kudy. Tak, a jeď rovně. No dobrý, trošku víc doleva. Paráda. Sbírá to. Funguje to. Už se nám to plní.
Máme 99% rozplný kapacity našeho sběrače. Máme 100%, tak můžeme dostavit. Vypneme to. On se to vyplo samo, to je chytrý čověče. A teďka, protože nemáme silo, tak si to odvezeme prodat a zjistíme aspoň, kolik dostaneme za plnej vlastně volník sběrače, veď? Jo. Kolik dostaneme koruny. Ale dobrá to. Tak si to odvezeme. Tak, musíme to odvezt tady k tomu našemu shopu. Ale shop je od nohoz. Kolik zhruba dostaneme? Máme 260 000. To bude tak, já bych řekl, tak 1000 dolarů. To je tak milion. Milion, ne. Tak, vysypeme. Máme tam 260. Je hodně? 264. To už jsou skoro 2000, člověče. No, 2000. Buď za dolarů to není tak špatný za takovouhle chvilku. Ty jsi říkal, že to bude 1000. To není tak špatný za takovouhle chvíli. Tak sto. Tak to náhodou neuhod. Hej, to je dobrý. A ještě si jim udělal ten čtvrnec. Jsme udělali nějaký kačky. A ještě si jim udělal ten čtvrnec. Takže hoši, my už to budeme mít, nebo hoši, to můžou sledovat ty holky, víte nějaký, že? No to je jasný. To je jasný, takže my už budeme mít druhou fůru naloženou plnou trévy a už nám bude potom zbývat sebrat, už máme hele 100%, takže teďka odvezeme vysypat zase. A uvidíme, přepneme kolik se dostaneme. A uvidíme, kolik dostaneme penízku, že, Lanko? Tak to řekni. A nejsi na kameře, kuky? Zase si to nehlídáš, ty kuku šaty.
Já to se tak říká. Aha. Tak kde máme? Počkej, no, napověda. My potřebujeme napovědu, my jsme amatéři. Tak zahájit vykládání. Můžeš zmačknout hele i, něké i. Tak a pojď sem, ať se vidět na kameře, koukej. Já vím, že tady je. Dobře. Tak kolik to je? Bylo tam 24, 25. Necelý 25 tam bylo. A nechodím do školy, 26. Já chodím do školy. Já vím, do druhý, že? Jo, druhá. Tak super, tak kolik jsme dostali? Bylo tam 25? No, skoro 2000. Což docela jde. Docela jde. Takže my už budeme mít pomalu sklizeno toho nejhoršího, veď Mlánku? Ještě tam trošku zbylo. To už necháme, no potom. Budeme ještě sekat, si myslím. Tak, prodáme poslední firu, která není úplně celá, veď? Jo, nebyla tam moc. Tak, počkej, vypneme to. Tak. Tak, dej to vyložit, dej to vyložit. To vykládáme. Kolik peněz? To bude pár korun, to bude na trenýrky nebo na nějaký použitý ponožky možná. Tisíc, dobré. A my teďka, podívejte se, jak je to vypadá hezky, hned tak je to trošku posunout. Tady jsme vynechali teda trošku, vej? Tady jsme vynechali, no. No, ale jinak to vypadá docela pěkně, co? Hned to vypadá líp, vej? A teď si vím, kolik toho ještě máme, to je všud, jo, obrovský ještě. Tady toho máme nosikání ještě strašnou spoustu. A u domečku už je to dobrý. Možná, že by bylo lepší příště, my jsme to sekali a rovnou bychom to sbírali. Jo. No, ale jo, vypadá to hezky, co to říkáte. Příště bychom se tady postavili. Dobrý. Takový náš domeček bychom si příštím videu tady postavili. A... tady někde, aby jsme to měli co nejblíž, tak bych to viděl někde tady, bychom si udělali takovou podlahu a dali bychom si sem taky silu, aby jsme si sem postavili tady někde, aby jsme vždycky mohli zajet, protože my to ještě neumíme pořádně tu hru hrát, jo? My oba dva začínáme s Milankem, vejt, oba se to učíme, ale v tom silu, když to tam dáte, tak to je takzvaný fermentační silo. A ono bychom za tu trávu potom, když ji prodáme, měli dostat aspoň asi dvakrát nebo dokonce třikrát víc peněz, než takhle, když ji odvezeme. Tak to by se nám vyplatilo to fermentační silo docela koupit, no. No a ještě si možná příště koupíme nějaký nářadí. Nebo možná nějaký auto třeba, kterým bychom tady mohli jezdit po té mapě, trošku si to tady to přibližovat, nějaký osobáček, víš? Nějaký osobní auto. Jo. No, tak jo. Tak to bylo pro dnešní díl všechno, něco jsme posekali, něco jsme udělali, koupili jsme traktory, koupili jsme sekajdu, přivezli jsme si to na svoji farmu a něco jsme vynechali, to doděláme příště, tak jo, tak my vám děkujeme za sledování, dejte co mají dát? Lajky, dejte odběr, pokud se vám video líbí a mějte se krásně a u příštího videa, čau!